Dobrý večer, vážení hosté, vážení přátelé, milí pedagogové, prostě všichni, kteří jste přišli na dnešní slavnostní koncert. Tento koncert je jedním z prvních koncertů, které jsme připravili pro vás všechny k 25. výročí naší základní umělecké školy Počtát.
ještě jednou děkuji vám všem za přítomnost, za strávení naší slavnostní chvíle s naší školou a těším se s vámi na vidění a na shledanou při dalších našich koncertech a dalších našich setkání, které budeme pořádat. Děkuji a přeji příjemný večer.